Ahoj, vítej u dnešní epizody InMotion Parkour Show, která je hodně speciální v tom, že jsme si pro vás připravili super video ve stylu GTA, počítačových her a podobně. Tak se pohodlně usaďte a užijte se. Chceš vidět něco cool? Prima. Tak koukej. Tak to byla fuška. Ty jsi nějaký úplně nešetřil. No ale je vidět, že jenom s pomocí parkouru je pěkně těžký dopadnout nějakého zloděje. Já každopádně doufám, že se vám video líbilo a jestli chcete vidět, jak se to natáčelo, tak se dívejte určitě i příští týden na InMotion Parkour Show. A věřte mi, že to rozhodně nebylo na první pokus.